to jen naše ducha, je to jen naše závislost. Když vedle sebe nacházíme se pocity štěstí, když ruku v ruce sbíráme naše polibky, obětí se důlíme a tiskneme se blíž a blíž. I love you, two words we say to each other. We want to express our feelings and create some company next to each other. I love you, two words that warm our hearts, two words that mean our love. Je to nejspíše dnešní dobou, svět jde tak rychle dopředu a my se bojíme, že nestíháme to tempo. Tak stůj a na chvíli se zastav, polední mi do očí a úsměvem ti oplatím. Chytí mě za ruku, chci jen slyšet tu větu. Slova milují tě nech v ústraní, dnes už nemají takovou váhu a snadno se jim vyplýtvá. Tak prosím řekni mi ta slova, která šeptá srdce tvá. There isn't a day that goes by that I don't have the two of us in my hearts. The love story, well, like in a movie, we go through the world together and create a story. The story where we have a family, a cottage and a dog watching over our children on the porch. We were playing in the garden, you were smiling in the kitchen, and I come to you, caress your face, kiss you with a smile and blush for joy. Chci budoucnosti předjít a tvořit naši cestu, která nebude lineární. Zasadíme strom, který kořeny pene, v zemi úsel se nebude mít. Chtěla bych tě držet a nepustit, ta slova v uších mi zní. Bojím se, že se pro tebe přijde a bude žádat velkou cenu, kterou já nejsem schopná splnit. Tuhle větu šeptáš mi do ucha a strach v očích já zalel jsem. A tak lásko, říkám ti jen, you don't have to be afraid. The angel who will come soon will visit us with his presence and will ask for a great price. I'm a good speaker in business, lady. Together, I promise you loyalty and a pure soul. Unfortunately, we have no one in this world. Our children are the children of an adventure today. I love you, and I want to create a world like this. God, I'm just not super strong, and 7 days won't be enough. So please be patient. I won't be here for a long time, and we still have time together. A tak dohoda padla, uzavírám obchod svého života. Pohledni do očí a s úsměvem obejmu tě a do ucha pošeptám ti, že je vše, co jsme si přáli, blíž, než se zdá. I love you and you know it, even if the days come from storms. So believe that behind every cloud there are rays.